Já vás zdravím z pražského výstaviště v Letňanech, kde se odehrává akce Future Forces Forum 2024 a mým hostem je tady někdejší náčelník generálního štábu armády České republiky a dnes generál ve výslužbě pan Jiří Šedivý. Dobrý den. Dobrý den. Pane generále, Future Forces Forum není jenom o velké bojové technice, ale i o inovacích nebo třeba vedení lidí a podobně. Jak vy si ony Future Forces vlastně představujete? Tak je vidět, že i tato výstava tomu nasvědčuje, že se technologie postupují stále rychleji, k technologiím stále více složitějším, výkonnějším, efektivnějším, které posilují ten lidský segment každých ozbrojených sil. Druhý problém, nebo téma, které je vždycky diskutováno, je rychlost rozhodování a rychlost realizace o něch rozhodnutí. Všechna ta nová technologie, kterou tady vidíme, se podílí na tom, jak rychle získáte informace o nepříteli, jak rychle ty informace zpracujete, přetransformujete do rozhodnutí a to rozhodnutí se nějakým způsobem ve velmi krátkém čase, my říkáme čase blízkému reálnému času, realizují. To znamená, že například se provede úder na ten zjištěný cíl skutečně v minutových intervalech. Všechny ty vystavené produkty, které tady vidíme, tak ty vlastně směřují k tomu, jak velmi rychle, jak velmi efektivně to rozhodnutí provést a realizovat. Je nějaký ideální stav armády, který byste si představoval, pokud zůstaneme v Česku, tak v Česku, anebo i na evropské úrovni? Tak ideální stav armády jako asi pravděpodobně neexistuje. Z jednoho prostého důvodu. Tím byste zastavil vývoj. Ale myslím si, že armáda by měla, a ona se tak snaží postupovat, což je ale vždycky limitováno financemi, které má k dispozici. Zaprvé velmi vzdělaný a schopný velitelský sbor, dobře připravené a fungující štáby a vojáci, kteří jsou v bojových jednotkách. To si myslím, že je úplně základ všeho, pokud se o čemkoliv bavíme. Může mít voják velmi sofistikovanou zbraň nebo nějaké zařízení, pokud ho neumí pořádně používat, anebo k tomu není připravená ta doktrina použití takových typů zbraní nebo jednotlivých částí ozbrojených sil, tak to nemá smysl. Takže musíme připravit velmi dobře a velmi sofistikovaně i ten lidský segment jako hlavní část ozbrojených sil. A potom samozřejmě armáda musí mít takové části, které skutečně potřebuje a které je schopné rozvíjet a používat. Často mluvíme o vševojskové armádě, ale vševojsková armáda neznamená, že máme všechno od A až do Z, ale vševojsková armáda je, že má to skutečně jádro, na které se dá nabalit ten zbytek jednotlivých druhů vojsk a služeb. A já věřím tomu, že do budoucnosti bude mít armáda nejenom ten velmi kvalitní potenciální zdroj v tom lidském elementu, ale že bude mít velmi kvalitní pozemní síly v podobě kvalitně připravených a vyzbrojených mechanizovaných brigád a všechno to, co k ní souvisí, dělostřelectvo, ženění vojsko a podobně. A že bude mít zároveň i takovou část vzdušných sil, které budou schopny tuto pozemní část ozbrojených sil podporovat. Mluvíme o F-35, ale musíme se bavit o tom, že i ty F-35 musí být v tom celkovém systému funkční, nemůže to být jenom ta platforma létající, ale musí to být skutečně celý systém. A pochopitelně i vrtulníkové letectvo, které má svoji významnou roli právě v podpoře pozemních sil. Takže ty kroky, že vám skáču do řeči, které teď armáda česká dělá, pokud zůstaneme u té české armády, tak hodnotíte kladně? Já je hodnotím kladně, ale je také potřeba říct, že to je hodně drahé. A pokud by politická reprezentace se v nějaké blízké budoucnosti rozhodla, že nebude dávat 2% HDP na obranu, a z toho se potom odečítají ty peníze, které jsou pro ministerstvo a armádu České republiky, tak by to byl problém. My jsme ten závazek na to neplnili poměrně dlouho, letos je to snad první rok po dlouhých letech, kdy 2% HDP v rozpočtu Ministerstva obrany budou. Jak velký je ten historický dluh? No tak tady se mluví o 100 miliardách, 200 miliardách. Já si nedovolím říct přesně, kolik je to miliard. Dá se to možná nějakým způsobem spočítat. Náčelník generálního štábu takovou informaci a takové číslo uvedl, ale já si myslím, že podstatnější je to, do jaké míry budeme schopni ten dluh v tom zastaveném vývoji, především v oblasti logistiky a infrastruktury, jak to budeme schopni eliminovat. To znamená, jestli skutečně budeme mít 2% HDP, tak aby jsme úměrně vkládali finance do rozvoje armády, do její modernizace, právě do těch prostředků, které jsou
dneska ve skladech, ale které ta armáda potřeba, ať už to je munice, trhaviny, další vojenský materiál. A potom samozřejmě, že musíme mít odpovědající finance na to, aby jsme to, co do armády nakoupíme a zavedeme, aby jsme to mohli provozovat. A tohle to musí být vyvážené a myslím si, že dneska armáda k tomu směřuje, ale jak jsem řekl, pokud by někdy v budoucnosti se dospělo k názoru, že to nebudou 2%, že to budou jenom, já nevím, třeba 1,8, tak se vrátíme zpátky do těch let, kdy jsme sice měli perfektně zpracované různé koncepční materiály, kdy zpravidla vláda nebo parlament souhlasil s tím, kolik peněz na to budeme potřebovat, ale ve své podstatě potom ty peníze armáda nedostala. A to je ten největší problém, který momentálně asi pravděpodobně a doufáme jsme překonali, ale musí to být závazek, který bude platný i do budoucnosti. Pokud se podíváme na vyšší úroveň, už třeba evropskou, tam vidíte tu nějakou akceschopnost a tu připravenost nebo ten ideální stav v současné chvíli jak? Tak já jsem velmi skeptický k například takovému tomu projektu evropských ozbrojených sil. Evropa jako taková, vzhledem k tomu, že tam jsou státy, které jsou skutečně suverénní a každý prosazuje své národní zájmy, tak se nedostala v oblasti obrany někam daleko. Ostatně to vidíme i v oblasti sankcí proti Rusku. To je dneska přímo platný příklad, který můžeme použít. Myslím si, že efektivnější a kvalitnější je otázka, která spočívá v kvalitě a schopnostech Severoatlantické aliance. A tam zatím ten postup, který byl zvolen v posledních letech, ukazuje, že drtivá většina států, členů Severoatlantické aliance, směřuje k tomu, že by zaprvé to financování měli opravdu dodržet, drtivá většina států, a za druhé ten rozvoj ozbrojených sil, ten má jasně definovaný směr, to je mimochodem právě implementace nových technologií do ozbrojených sil. Tak tam si myslím, tam jsem optimista. Ale v oblasti Evropské unie tam bohužel jsme se nedostali moc daleko. Pokud zůstaneme u toho NATO, jakou roli tam hraje vlastně Česká republika a jak vlastně v tenhle moment je vyzbrojená tak, aby hrála nějakou důležitější? Česká republika vždycky hrála důstojnou roli. Já vím, že kolem toho může být spousta debat, ale my jsme měli málo peněz v minulosti, to je obecně známo, aby se taky uvedl, ale například schopnost přípravy našich vojáků a realizace úkolů, které byly dány v zahraničních misích, kam jsme především posílali naše vojáky, ať už to bylo v Afghánistánu, Iráku nebo na Balkáně předtím a podobně, tak vždycky čeští vojáci plnili své úkoly jako velmi dobře. A i v tom nedostatku financí jsme byli schopni své kontingenty v zahraničí podporovat. Což ale vedlo zase k tomu takzvané afganizaci české armády, protože se investovaly peníze do těch složek, které vlastně plnily úkol v zahraničí a do těch složek podpory těchto zahraničních misí. Ale z hlediska takového toho vnějšího pohledu armáda České republiky vždycky byla považována za armádu velmi vyspělou, v rámci možností, které jsme samozřejmě měli, a které vleli velmi vzdělaní velitelé a velmi vzdělaní vojáci. Což si někdy neuvědomujeme a měli bychom si to uvědomit, že kvalita českých vojáků v oblasti vzdělání a schopností vždycky byla vysoce ceněna. Vy jste na to narazil, přesně to bylo o tom, že česká armáda byla důležitá v rámci NATO vzhledem k jednotlivým těm misím. Teď se ale přece jenom ten narrativ a to uvažování na to obranou jako mění. Nemůže to být právě nějakým způsobem ku škodě celé aliance, že se bude soustředit spousta států sama na sebe? Tak samozřejmě, že se musí překonat spousta někdy i předsudků, někdy se musí překonat i takové to jednostranné řešení přístupu k tomu, co se děje na Ukrajině. Tam je nebezpečí, aby jsme se zase nedostali na druhou stranu, což by bylo zcela určitě špatné. Ale ta realita je tak brutální, že to nutí jak politiky, tak samozřejmě velitele a vůbec to vojenské vedení Severoatlantické aliance k tomu, aby ty úvahy byly v celku realistické a vidíme to, že celý ten proces plánování směřuje spíš do té oblasti opravdu reality a nepřehánět požadavky. Zvládnou to ten nápor, který teďka se děje, i Česko je toho dokladem, to, jak budeme nakupovat, kolik techniky budeme nakupovat, výrobci typu tady Čekoslova Group a podobní, toho, aby se vlastně dostalo těm závazkům? Tak samozřejmě, že to je vždycky problém. Já vím, že jsme teďka všichni netrpěliví a najednou chceme vyzbrojit nejenom v České republice, ale i jinde armády těmi zbraněmi, které předtím jsme nenakupovali, protože jsme měli málo peněz. Takže musíme teď momentálně najít systém a ten systém se musí
dodržovat v dozbrojování jednotlivých armád. A pokud se bavíte o Čekoslovak Group je de facto dneska firma globálního významu. Ať je to původně česká firma, dneska je vidět, že má řadu filiálek mimo naše území. A Čekoslovak Group vlastně si myslím, že tu kapacitu má, ale znova, musíme být trpěliví. Nemůžeme si myslet, že teď najednou zvýšíme výrobu několikanásobně. To nejde. To nejsme ve válce, nejsme ve válečné ekonomice, byť mnozí ten termín používají, ale pravda to není. A tak si myslím, že z tohoto pohledu Čekoslovak Group ten úkol splní, ale nejenom Čekoslovak Group. Máme tady další velkou firmu, zase také globálního významu, Colt.cz, což je úctyhodné, že tak známá značka, jako je Colt, je vlastně koupená českou firmou. Takže schopnosti máme, kapacity máme, ale chce to čas a nespěchat, protože ve spěchu vždycky uděláte nějaké chyby. Poslední krátká jenom otázka, co byste si přál pro českou armádu v krátkém a nějakém dlouhodobém horizontu? V krátkodobém horizontu bych si přál, aby armáda měla tolik žadatelů o vstup do armády, že si může vybírat a že naplní ten balík, který má být v roce 2030 v hodnotě 30 000 profesionálních vojáků. Vedle toho, aby naplnila i ten balík těch aktivních záloh a aby se pohnula dopředu otázka mobilizace. A v oblasti vyzbrojování myslím si, že armáda má jasnou vizi, má k tomu zpracovaný svůj plán, tak to souvisí s těmi 2% HDP, aby z toho dlouhodobého hlediska armáda dostávala pořád to, co jí bylo slíbeno, tak aby mohla tu armádu dozbrojit tak, jak má naplánováno. Uzavírá někdejší náčelník generálního štábu armády České republiky a dnes generál ve výslužbě Jiří Šedivý. Děkujeme. Taky děkuji, na shledanou. A ode mě to vše z pražského Future Forces Fora.